Za každým dárkem se ukrývá příběh toho, kdo ho pro vás vyrobil. Máme pro vás udržitelné dárky od stovky lokálních výrobců. Zabalené šetrně v duchu Zero Waste. A nákupem podpoříte lidi s handicapem. Doručíme vám je ekologicky a zcela zdarma. Navíc za každou platbu přes Google Pay zasadíme jeden strom. Nakup na dobro, e-shop s udržitelnými dárky, které mají smysl. Pro obdarované, společnost i přírodu.